Viděl jsem tě cvičit gymnastiku, umíš udělat nádherně hvězdu. No, ale já si myslím, že Terka je lepší. No, já si myslím, že moc kají dálí. No jo, ale já souhlasím s Ondrou. Tak víte co? Tak se sete, která z ní bude lepší. Tak jo. A Lucko, koukej se snažit. Ne. A co bude dělat ten, co prohraje? Ten, kdo prohraje, tak bude muset strávit blbý noze po celý škole. Tak jo. Tak pojďte. Mohla udělat pořádně. Jsi to zkusám, ne? To bych možná udělal taky tak. Tak dělej. To se ti fakt povedlo. Jednou. No to je kvůli Terce! Mně, no abyste se nezbláznili.